Do přípravy jste přišel už do známého prostředí. Jste rád, že tady opět můžete působit? Tak samozřejmě jsem rád a jsem rád, že jsem přišel do prostředí, v kterém jsem už působil a poznám jak lidi v vedení klubu, tak i myslím, že vyše polovičku hráčů, takže to bude pro mě určitě aj lehčí. Když jste dříve přicházel, tak se většinou bojovalo na spodních příčkách tabulky a o udržení se v první lize, ale nyní je na tom klub a tým dobře, tak je to lepší se mít za takovéto situace? Samozřejmě, to má samozřejmě těší na jedné straně, na druhé je to závazek, že třeba pokračovat té práci, která tu byla nastolena a doufám, že pomůžeme realizačnému týmu, aby jsme to všechno naplňovali. Už jste se stihl seznámit s hráči? Ano, ano, to je rychle a myslím, že tam není ani nebude žádný problém. V minulosti jste zde působil s Karolem Markem a s panem Strakou, nyní budete s panem Tobiášem trénovat. Znáte se s Pavlem? Tak poznali jsme se ještě za mojho působení předcházejícího, on tu pracoval u mládeži a samozřejmě byli jsme v kontakte a já věřím, že naša spolupráce bude na osoch celého mužstva. Už jste spolu odtrénovali nějaký trénink do dnešního rozhovoru? Ano, myslím, že 3. A jak se vám tedy s ním trénuje do této doby? Tak zatím je to v pohodě a je to aj dané tím, že vládne v celom klude pohoda a věřím, že to tak bude pokračovat.